O jeden pracovní týden dříve než ostatním dětem z Mostu začínají prázdniny žákům z první základní školy. Převzali už vysvědčení, a to netradičně na pódiu Mosteckého divadla Rozmanitostí. Těm nejmenším gratulovali k ukončení prvního roku ve škole i primátor Marek Hrvol a náměstkyně Markéta Stará. 5 dní v předstihu se vysvědčení předává z toho důvodu, že ode dneška máme ve škole staveniště, protože město Most uspělo v projektu IROP. A u nás se budou dělat nové 4 učebny, bude se dělat konektivita sítě a hlavně a především se staneme bezbariérovou školou, protože budeme mít venkovní výtah. Vylepšování ale čeká během prázdninových měsíců i další mostecké školy. Jako každé prázdniny vlastně využije město Most k tomu, aby se zrekonstruovalo, vymalovaly učebny, dovybavily se učebny, takže třeba na 10. základní škole vznikne IT pavilon. Rozloučení s vyučováním čekalo děti z první základní školy od přípravné třídy po deváťáky. Primátor Mostu jim přeje, aby během 2 dalších měsíců načerpali sílu na další školní rok. Já jsem moc rád, že jsem tady dneska mohl být a předat prvňáčkům vysvědčení a doufám, že si užijou prázdniny a budu se zase těšit do školy. Ve školních lavicích se děti znovu potkají v pondělí 4. září.